Tak, já vás zdravím, jmenuji se Petr Havlíček, jsem kurtohrák a rozhodl jsem se tady vytvořit Rickwell a zaangažovat do tohohle projektu plno kurtnohorských lidí a talentů a dát jim jakoby možnost se ukázat, vytvořit něco většího, než na čem třeba doposud pracovali a myslím, že se nám to docela povedlo. Natočili jsme film. Proč jsem se rozhodl natočit ten film? Proč? Protože jsem takhle jednou koukal na nějaký film, už ani nevím, co to bylo za film, myslím, že to bylo americký, že to bylo z hollywoodské produkce a byl to strašně akční a strašně hustý a strašně sexy. Všichni tam brečeli a umírali a bylo to úplně dojemný a já jsem si řekl, sakra, tohle to je fakt to, co lidi jakoby chtějí vidět, to je jako to je oslova. Protože já jsem po tom filmu se cítil strašně prázdně, mě to nic nedalo. Jo, bylo to všechno strašně hezký a dojemný a super hudba, sexy herečky a všechno tohle, ale potom jsem byl úplně prázdný, vůbec mě to neoslovilo, nedalo mi to žádnou myšlenku, tak jsem si řekl, s tím si něco musí udělat. Správný film by měl dát prostě nějakou myšlenku člověku, aby o tom pak přemýšlel, tak jsem si řekl, natočíme velkofilm! Ale na to jsme neměli prachy, tak jsme natočili Rickwell. Rickwell paroduje výpravní velkofilm. A videohry, protože videohry tam takový nový element, který by tady prostě trošku neznáme. Jak se mi spolupracovalo s těma lidma, který jsem na to dal dohromady? Dobře, protože jsem si mohl vybrat. Takže jsem dal dohromady lidi, kteří jsou schopní, kteří jsou soběstační a kteří měli každý jakoby něco, co do toho Rickwellu přinesli. Takže já jsem jim strašně vděčný a děkuji jim, že se zapojili a že každý přispěl svým dílem do tohohle projektu. Na place mi největší problém dělali baterie do foťáku a baterie do nahrávacího zařízení zvukového, protože se prostě občas stalo, že došly. A v takovou chvíli se museli vyměnit a občas nebyly vyměněny, takže se muselo někam běžet anebo někam rychle volat, aby to fungovalo, anebo se to muselo stihnout nějakým úplně šíleným termínu, aby jsme stihli baterku, protože jsme neměli velký zázemí technický. Jo, nejtěžší bylo, když jsme něco točili a pak najednou všichni po mně něco chtěli vědět, jestli už můžou odejít z placu, nebo jestli ještě budu potřebovat a prostě všichni to na mě chrali naraz. Někteří herci měli problém s tím zahrát homosexuální roli. Je to homofobní? Homofobní. Tak. Na práci s těmhle lidma mě inspirovalo to, že byli nadšení. Oni do toho dávali jakoby maximum v tu chvíli, když se mi potřebovalo před kamerou, tak se fakt do toho snažili zapojit na plný obrátky a to se mi na nich strašně líbilo, takže si myslím, že to bude vypadat dobře. Nenechte si Rickwell ujít. Moc ujít. Petr Havlíček, náhoda, čau.